Dobrý den. Já jsem Lemuel Gulliver. Já nevím, kdo jste, pane Gullivere, a proč jste k nám přišel. Co vás přivedlo do bálny Barbie, pane Gullivere? Je to pravda, že znáte knížete Munodyho? Jak se jmenuje? Kdy jste naposled hovořil s knížetem Munody? Čí jsou to hodinky? Jsou to oni, pane Gullivere? Co ode mě chcete? Kam to jdeme? Já ničemu nerozumím! Já jsem cizinec! Já s vámi nemám nic společného! Stát! Stojte! Jdou ty hodinky pospátku, nebo se mi to jenom zdá?